Mendelovo muzeum, věnované zakladateli genetiky Gregoru Johannu Mendelovi, najdete na stejnojmenném brněnském náměstí. Náměstí je velkým dopravním uzlem a zajíždí na něj velké množství spojů. Hned po projezdu bránou do parku se ocitnete v jiném světě. Ruch náměstí vystřídá klid a zeleň. Do muzea se dostanete přes malou přilehlou kavárnu, která je jeho součástí a nabízí příjemný odpočinek. Vestibul muzea je minimalistický a pokladna je hned za vchodem. Jedinou překážkou při vjezdu do první části muzea je rampa s prudším sklonem. Požádejte tedy o pomoc v pokladně. Ještě před vstupem do samotných výstavních prostor najdete bezbariérové WC. První expozice Příběh skromného génia vám představí Mendelův život, jeho práci na principech dědičnosti i jeho zálibu v meteorologii a včelaření. Nechybí exponáty z Mendelových studií, života v klášteře a jeho vědeckého bádání. Expozice Genetika aneb podivuhodná cesta do jádra buňky vás vtáhne do tajů buněčného jádra. Interaktivní formou se seznámíte s Mendelovými pokusy, objevy, se základy genetiky a molekulární biologie. Moderní část muzea můžete navštívit kdykoliv. Pokud ale chcete vidět a vědět více, objednejte si dopředu komentovanou prohlídku. Pohyb ve staré části kláštera ale není snadný, vezměte si průvodce. Výtahem se dostanete do patra budovy, kde se nachází Mendelův pokoj. Vrátíte se do první poloviny 19. století a zažijete atmosféru původního Mendelova pokoje, kde otec genetiky žil a pracoval do roku 1868, kdy se stal opatem. Na tomto patře se nachází i historická barokní knihovna. Vstup do ní je bohužel bariérový. Součástí komentované prohlídky je i návštěva baziliky Nanebevzetí Panny Marie. Dostanete se k ní přes dvůr starobrněnského opatství, který nabízí jedinečný pohled na baziliku. Vstup do baziliky je stížený dvěma kamennými schody. Bazilika byla postavena na popud královny Elišky Rejčky, která zde má i svůj hrob. Nechte se provázet posvátným tichem a působivou atmosférou.